jsme tady kvůli hokeji, my tady nejsme na dovolený, ale zatím hala, kabiny, všechno je na vysoký úrovni, takže není to ani poznat, že bychom byli v Chorvatsku. No. Nesmíme podceňovat to oblečení, když se třeba zdá, že chvíle má teplo, tak ale je lepší, když člověk má víc na sobě oblečení a hlavně ten odpočinek, to je to nejdůležitější. No. Samozřejmě, že je lepší být 2 dny v Záhřebu, než být 2 dny v Novokuzněsku. Tak to je jasný. No. Takže jedině dobře, že tady ty manšafty jsou v té lize a musíme si to, samozřejmě jsme tady kvůli hokeji, ale i malinko si to můžeme lehce takhle třeba odpoledne užít. No.